Čau, čau, já tě vítám u dalšího dílu z Vovka a momentálně se nacházíme v Maelstromu, což je v podstatě díra uprostřed Azerotu, já nevím, jak jinak to nazvat. No a skončili jsme tady po minulém dílu, kdy jsme sem byli posláni, protože nám došly questy ve Vašíru nějakého důvodu. No a já jsem se rozhodoval, jestli tady budeme zůstávat nebo budeme pokračovat zpátky do Vašíru a řekl jsem si, že když už jsme tady, tak prostě tady budeme pokračovat v questění. Předpokládám, že tady budou i nějaký hordáci, že by tady mohlo být i nějaký zajímavý PvPčko, takže naberem questy a jdem se na to podívat. Každopádně jich tady celkem dost těch questů. Tak, kam mám je, duši? Tady mám s někým jo, tady je teleport do Storwindu, no super. Super, super. Tady mám s někým pokecat, jo, tady těch questů je. Joj, to bude něco. Tak, další dva questy. No dneska to bude výživný díl, na to questění koukám. Tak, tady ještě s někým máme pokecat. Tak s ním pokecáme. Ten nám určitě zadá další quest, takže bude mít kolik? 5 questů tady jenom, 6, to je celkem dost. A otázka je, můžu tady lítat? Yes, můžem tady lítat. Tak to jsem rád. To jsem rád. Každopádně, kde to tady je? Jo, tady máme pokecat s tímhle borcem, co tady zrovna s někým bojuje. Ale pomáhat mu nebudu, prostě s ním pokecám. Jo, tak ne jeden, ale jde o questy. No to se vyplatí. A rovnou ho máme zabít, easy. Jo, něco z něj máme získat, OK. Tauren Rogura, jdem na to. Máme před sebou spoustu questů. Tak to bude dneska jeba. Bude dobré. Tak. Doufám, že nás tady teda nebudou zabíjet moc hordáci nějaký velký levely. Ale uvidíme, to prostě k tomu expení patří. To se nedá když tak nic dělat. Tak, nadotkujem ho pěkně a jdem si rovnou pro dalšího. Tak. Ten vytíkány za náma dojde. No, paráda, paráda, paráda. Dobrý expy z toho jsou. Máme restet, takže máme velký restet. Tak to je super. Tak to by dneska mohl být další level, že jo? Kolikátka jsme vůbec? Já si myslím, že jsme 83, že jo? Ne, 84 dokonce. Tak to by dneska mohla být 85, tuhle epizodu. Neli třeba 86, no a to by se muselo hodně zadařit na 86. No teď už to nejde tak rychle, jak to šlo předtím, že jo? Kdy jsme dávali prostě 3 levely za epizodu a bum bum bum, tam spadalo. Jo. Už to prostě tak není. Každopádně. Ještě potřebujeme vás tady quest itemy. No jo, pojď sem. Ty jsi šťastnej, dotkuju. A jdem se tady pro tvýho kolegu. Ty, jak mu to dá ten poison na zpomalení, tak je to dobrý. Tady můžeme kajtovat a oni postupně vytíkají na ty dotky. A jo, v tomhle bych stát neměl. Jo, aha, oni se na mě natáčí, nevadí. Takže každopádně, quest item je klasicky nepadl. Ale to nevadí. Nevím, proč mu to nedalo poison teď. No, každopádně i tak dostává dobrý damage. No, umři. Taky, teď by to mohlo padnout dvakrát, ne? Jen jednou. Tak. Zabijeme tohodle. Já nevím, jestli chci dát dalšího. Asi ne, asi je to zbytečný, když nám zbývá jenom jeden ten item, tak... nějaký prášek z nich, tak to snad už teďkom padne. A umři. Yes, máme to. Tak, to by byl první quest, ale vydáme se tady na nějaký totemy, nejspíš zničit. Hele, musím si pořídit to rychlejší lítání, ať nám ty přesuny netrvají tak dlouho. Aspoň to nebudu muset moc nějak střihat, takže jako, i když tady ta oblast je malinká, tady by to mělo být v pohodě. Tak, co tady máme ještě dělat? Máme nějaký quest item tady použít? Jo, předpokládám na tebe. Aha. Čekej, pojď sem. Nemáme ho zabít v oblasti toho totemu. Jen takovej test, prostě zkouším. Jasný. Tak jo, máme zabít v tom oblasti, oblasti toho totemu. Takže tady si vezmeme jednoho. Hodíme sprinty, pulneme si druhýho tady přes Dedger. Pojď, hodíme to do něj. Yes. Dostal poison rovnou a dáme je k sobě. Jo, tenhle je skoro mrtvej. Ší. Ty dotky dávají dobrý damage, jako. No pojď ke mně, pojď blíž, ty taky, ty umři.
Tak, to by byly tři, no, ale není jich tady teda moc. Těch energických výbojů, nebo co to je, sakra, tak těch tady moc nebylo. A každopádně ono to bude ještě na jiném místě, viď? No jasný. Tady zatím, a to je jaký velký území, tady to uděláme. Jo, oni tady i lítají, aha. No, ale to já nemám jak pulnout takhle ve vzduchu. Každopádně není tady ještě něco na quest, co mám zabíjet? Asi ne, co? Nevadí. Tak, dostal tu. Dej mu tu dotku. Tak. A na dalšího. Ještě si tamhle vezmem tamhle toho. Pojď, no jo. Tyjo, to jsem netušil, že ta Roguna dokáže zabíjet takových mobů najednou, jako. Kam jdeš? On mi je vejtnul. Proč to dělá? Kůrňa. Snad mi nezmizí ten totem, ale to by neměl. Hele, máme jich pět, tak dáme si vezmeme tohohle ještě, co nám utek. Tak, umři. Ještě jsem neviděl žádnýho horňáka teda. Jo, to bylo na takovou dálku, se to započítalo. Já jsem zapomněl hodit ten totem. Ne, započítalo se to, dobrý. Fuj, co to bylo za tu kostku tady, viděl jsi to? Zvláštní. Hele, kitka, berem kitku. XP prostě. 4000 expů. To je pěkný, to je pěkný. Takhle by to šlo. Každopádně ještě potřebujeme dva tyhle ty energický ty. Jako já jsem s tebe v kombatu? Jo, on dává jakoby energický výboj, tak to mi hodí do kombatu. Já chci dostal tu. Tak, dobrý. Tak, dáme si vezmeme dalšího. Máme to mezi tím přijde. Vidíme totem osáka, umři, umři ty. No a máme to. Tak, to je další quest, super. No a teď se tady jen podívat na tu jedničku, hele, co tam máme udělat? Nějaký hořící srdce, jo. Tak tam budeme se muset pořádně podpálit, předpokládám. Takže to tady prostě takhle postavíme sem, nejde. Jo. Tak zkusíme zabít jednoho tohohle moba. Uvidíme, co se stane. Tady se napůlem do lávy, snad to nebude dávat nějaký velký damage. Nevypadá to, že by to něco dělalo. No a zkusíme to na něj tady prostě prdnout. Hej, jo, tak to taky není ono. OK. Hej, jo. Tak tady, už jsme ho našli, to tady máme jen položit a... On se nás pomne elementál, ale je neutrální. On se musí vypovídat, je mi to jasný. Pojď sem. Jo, on mě vidí ve steltu, pozor, to je pán. Dáme vendetu. A pojď umři. Tobu, kam jdeš? Nikam nechoď. Tak, easy. Easy. Hele, item z něj jsme vzali. Jdeme dál. Co máme dělat dalšího? Tady nad náma. Čtyřka, trojka quest. Jdem pro ně. Tyjo, to bude expu, až to odevzdáme. To bude dobrá nálož. Tak, každopádně. Já to tady všechno povypínám, aby nás to už nerušilo. Prostě to už je u mě taková klasika, že... Na to zapomenu prostě. Tak. A co tady máme teda dělat? Tady je nějaká hordiácká vzducholoď, koukám. A je tady i quest, takže si ho... Jo, takže tyhle ty elementály máme zabíjet. Kde máme ten questík, co máme vzít? Tamhle. Tak jo, to by šlo. Máme tady toho elementála, vezmeme si od něj quest. Dej nám quest, super. Tak, to je jeden z pěti, to je dobrý. To je dobré, takže... Kde máme dalšího? Těch tady teda moc... Jo, oni jsou takhle roztahaný, aha. Kurně to nemůžeme vzít dva najednou, to je blbý. No, umři. Ne, neumírá. Tak, jo, tady vlastně nic nepadá, už jsem zase trošku zmatený, dobrý. No ale každopádně tady máme něco pozbírat. A co tady máme teda pozbírat, hele? To bude něco určitě i v té lodi. Jdem se tam podívat. Jo, je to tak, mám pravdu. Vypadá to. No, při té příležitosti tady zabijeme elementála. A co tady máme zčořit?
Vidíš to někde, hele. Já teda vůbec netuším. Ono to bude možná opatrovejš a já jsem to prostě, že jo, přehlíd, klasicky. Jdem se tam podívat. Ještě dokud tam nejsou ty elementálové. Tady bychom něco měli vzít, že jo. Vidíš to někde, co máme vzít? Jo, počkej, tady je nějaká mrtvola. Prohledáme. A to je ono. To je ončo. Tak, posledního elementála. Garo, Trapče, pořád je dotky a když ho to rozbije. On bude jde myčnu, ne, že ne. Asi v dalším díle bychom se zase mohli zajít BGčko. Mám na to celkem chuť na ty Battlegroundy poslední dobou. Celkem je to baví. Už se těším, až budeme mít VXP, no. A prostě budeme hrát tyto PvPčko trošku víc. Čím je to celkem chytlo. Tak, každopádně, ještě tady musíme něco najít. A něco tady s někým tady, někoho prozkoumat. Ale já nevím, jo, tady je. Tak, ještě nám co zbývá za questy, jednička, dvojka. Tak jsme šli jako pozadu, po těch číslech nevadí. Každopádně to jsou jenom nějaký, někoho zabít to vypadá. A něco vyšetřit, dobré. Jdeme se tam podívat, to je tamhle asi u té brány, nebo co to je? Ne, to není brána, to je nějaká věž. A tady to je pěkný, tyjo. Taková díra v Azerotu, prostě taková díra, no. Klasicky. Master Gate, jo. Tak to je brutální název, jo, tohle to je ta brána, aha. Tak tady máme z někoho něco dostat, jasný, nějaký plány, nebo co to bylo, že jo. Takže zase si jednoho napůlujem, tamhle vidíme druhýho, pojď sem. Tak, umři. Mezitím umře ten první snad, neumře, jo. No, Eva. No, doděláme a padne nám to z nich? Nepadne. Tak, a tady bude ještě někde nějaký další quest, že jo. Tak. Tenhle je v podstatě už mrtvej, to je dobrý. Ale ten plán nám nechce padnout. No, třeba z tohohle špekouna nám to padne. Jo, on se ještě naštve, on si hodí enrage, podívej se na něj. Ale plány u sebe nemá, že jo, co by nám pomohlo. Počkej, my jsme neplnuli toho elementála, to nechci. A kam tato brána vede? Hustý. Jo, to máme prozkoumat, no tak jo. To zní fér. Tam se máme podívat, to nás někam odportuje určitě. Ježiš, to nás asi někam odportuje, já nebudu vědět kam. Ale prvně teda bych chtěl ty plány. Jo, tak už jsme to jakože prozkoumali, to jsme k tomu jen došli, aha. Tak třeba v dalším questu nás tam pošlou, úplně do toho jakom líst nechci, protože nevím kam nás to pošle, že jo, samozřejmě. Ale ty plány mi furt nechcou jako nikdo tady dobrovolně dát. Dej mu dotu, proč nedostal dotu? Tak, už má, tady vezmem tohodle. Okej, okay. Mám mě nepůlnul nikoho dalšího, to už by mohlo být problém, když dobrý. Ten damage na to máme prostě. A, máme i plány. Super, super, tak jo, tak to jdem podrzdávat ty questy, to bude tu na expu teďkom. Jako kolik máme hotových questů? Máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 questů. No, kdyby za každý bylo 20 tisíc, 160 tisíc. No, tak jsem taky jako, naivně jsem si říkal, že by nám to mohlo dát celý level a asi to tak nebude, ale bude to teda, velká část toho levelu to bude, no. Uvidíme, schválně kam nám to dá. Klidně napište do komentářů, kam si myslíš, že nám to ten level dá, po jaký políčko, jo, odzadu 1, 2, 3, 4. Sám se zvědavej. Tak, každopádně, tady to odezdáme, ten tady zrovna někoho sundal, goblin. Jo, to by pro tebe máme dva questy. A rovnou nám zadal další. No, tak jako, chci ho dělat? Ne, nechci, jdem to odezdat, mě to zajímá. Mě to zajímá, uděláme ho potom. A zbytek je teda vevnitř, doufám, na to odevzdání, jenom už. No, asi jo. Uvidíme, až tak to někde dohledáme. Jasný, tady máme další dva, nebo kolik jich je, jo, ono jich tady bude víc. No.
počkat, neměl jsem mu odezdat dva questy, to už jsem mu odezdal oba dva. Ty vám to možná fakt ten level dá, ne? Ještě mi řekni. A to nedá, už máme jen dva questy na odevzdání, ale jako expu nám to dalo dost, no. Ne, že ne. Ty brďo, 1,5 baru nám zbývá. Hm? Tak jestli jsi napsal do komentáře jeden nebo dva bary, tak jsi měl pravdu, no. Tak to jsem teda opravdu nečekal, že nám to dá až tolik těch expů. No, každopádně, tady máme něco odpálit, takže co to bude? A co na to mám použít za item? Jo, to je vlastně ten goblin, od kterého jsme teďkom letěli, jasný, už vím. Tak, použijeme tady item. Invalid target, to máme dát na tohohle, že jo, jasný. No a máme to, to byl easy quest. A dostali jsme bracery, nebo co jsme dostali? Ale ty nejsou lepší, co? Čestu máme expící, takže další itemy nepotřebujeme. No, a máme udělat něco tady. Tady vůbec jako nevím, co máme dělat. Předpokládám, že tenhle borec se jmenuje Flynn a že ho tam máme odvíst. Ano, je tomu tak, je to Flynn. Takže stačí, když ho sem jako odvedem. On za náma běží, to by mohlo stačit. A? Co myslíš, Flynne? A, ano. Měl jsem pravdu. 2000 expů, to se nám teda moc nedala, ženská. To už ti nikoho nepřivedu. A je, nějaký hordiák. Ne, tak to není, jo, je to hordiák. Hm? To má nějaký velký level, ale otázka je, proč je zelený? Tady možná mezi sebou horda aliance nemůže bojovat, anebo tenhle je už červený. Aha, tak asi může. Tak to je asi vevnitř v tom, co to je? Jak bych to nazval? To není chrám, dům, no prostě vevnitř v tomhle tom velkém objektu. Tam asi nemůže mít PvPčko zaplý, protože jinak ho zaplý mám. Jo, jinak ho zaplý mám, protože jsou za to bonusový expy. A my prostě chceme všechny bonusový expy, aby jsme to měli rychle vyexpený. Takže, co máme dělat tady? Hele, zničit nějaký věcičky. OK, to já rád ničím. Takže tebe taky zničíme tady, borče. Cryptomancer, OK. Umři, doufám. Ah, tak 1200, tak jako dobrý crit. A i to bylo aspoň 1600, víš co, jako o trošku víc ještě. Tak, tebe nemusím zabíjet, ty tady nic nemáš na zničení, tobě nic nesvěřili. Tady máme dalšího. Tohle rozsekáme. Tak, stun. Tyjo, ten měl na sobě debuffu. Ten nám to moc neudělal, no, toho jsme si jeli za stun, chudáka. Stane se. Tak, tady máme další, tamhle. No a bude mít skoro level. A co je, kdy je další talent vůbec? Na 90. levelu. A, tak to je za chvilku. To nebude trvat dlouho. A nějaký spely, ukáž. Spely už máme všechny? To ne. Fakt jo. Takže na spely už se nový těšit nemůžem. A vlastně proč já je zabijím, když mám sap? Yes, já jsem retard prostě, kápeš to? Já si ho sapnu a pak do něj omylem prostě dám autoatak. No, nevadí. Expy dobrý. Ale stane se, prostě není to úplně. Nepovedlo se to tak, jak se to mohlo povíst. Tak, teď už se to povede. Sap a tohodle. Easy. Měl bych využívat víc ty svoje ability, no. Sap. Tak, dobrý. Rovnou to můžeme odezdat a vzít si další quest. A to bude něco s tou bránou určitě, viď? Jo, my máme zrušit ten portál, zničit ho. A jak ho zničíme? Aha, tady touhle mašinkou nějakou divnou. Tak hlavně nenápadně, že jo? No a tím máme jako hotový všechny questy? Asi jo? Ale tak tady nad náma je quest, jdem si pro něj rovnou. Protože než abych letěl zpátky do té. Jak se to jmenuje? Jak to pojmenujeme tady tohleto? Jeskyně to není. Chrám to taky není. Do tohohle kamenného palácu prostě, chápeš to? Ježiš, elita. Co tady dělají elity? Aha. A ještě, že můžeme lítat. Určitě tady budu mít nějaký quest, že jo? Co mám udělat? To mi je úplně jasný.
Tak. Kde to je to na to odevzdání? Mám navíc vpravo. Tak, co po nás chceš, aby jsme udělali? To jsou nějaký dwarfové tady, iron... Ne, to nejsou iron dwarfové. Nebo jsou? Nevím. Neřeším, prostě dwarf. Trpaslík jako trpaslík. Ať mě zabijete v těch komentářích za tohle. OK. Takže omlouvám se všem, co mají rádi dwarfy a hrajou dwarfy. Ale prostě řekl jsem to, no. A už to vzít zpátky nemůžu. Co tady máme dělat? Máme s někým pokecat. No, tak jako tyhle kecací questy mám rád, ale jako kecat tady s nima mezi elitama, nevím, jestli bude úplně příjemný. Tady je nějaká jeskyně? Ne, tady jasný. Rogue, over here, OK. Elemental ore a ještě nějaký další questík. No jasný, něco s těma elitama. Tak, tohle mám zabíjet a tebe mám taky zabíjet, předpokládám, viď. Tady na to mám item, to bude něco, co ti bude dávat moc damage, aby jsem tě zabil. Tak, jo, mě došly poizny, tak tu jsem dobrý, no. Jako tak to jsem to pro Guna, bych řekl. A tak všiml jsem si toho, víš co, taky jsem si to vůbec nemusel všimnout. Je mi jasný, že ty už to víš dlouho. Ani nevím, jak dlouho mě jako ty poizny, jak je nemám dlouho. Ale mám tady něco, čím můžu vytrestat tohohle velkýho. Asi jsem ho naštval. Jo, on se zmenší. No tak to jo, posem. Tak to tě zabiju rád. Umři, no, parádička. Do čeho se můžeme změnit, do blat elfky? Tak jo. Tak to jo. No, vezmem tady tyhle ty dva. Tady vpravo je další. Jdem si pro něj. Nikam neutíkej, tebe potřebuju. Ať to odsejpá, není na co čekat, nevím to tady zabít po jednom. A 85. level, super. A teď tohle to mě dal stun jako Warrior, nebo kdo mi dal stun? New ability Smoke Bomb? What? Teď Smoke Bomb mám přece. Cože? Proč mi to ukázalo, to je nějaký bug? Ne, proč je Smoke Bombu mám přece z talentu? Tak, tohle si vezmem. Umři. Dáme mu dotu a jdem si pro dalšího. Ten je tamhle. A tady kitka, no ježíš, my ty expy dneska valíme ve velkým jako. Nevím, jestli dáme teda ještě další level, ale myslím si, že půlku bychom teoreticky mohli, jo. S takovouhle, jak to tady drtíme dneska. Dlouho jsme takhle nejeli. Tak, další, pojď. Chci potřebovat nějakého dalšího tvýho kolegu, šéfe. Nemáš tady někde někoho? Nemá. No nic, tak ho zabijeme a přeletíme si. A, tamhle se jeden spawnul, nebo jsem si ho nevšiml. Každopádně tenhle umře, toho už můžu nechat bejt. Pojď sem. Já umřel, měl jsem pravdu, to už vytíkal na dotky. Tak, tenhle taky už umře. Nikam nechoď, stůj. Mě tady hodíme ten slavný item. Tak, taky mu dáme dotky, poison, vezmeme si teda dalšího. Pojďte všichni nahromadu, ať vás můžu lootnout. Co, umře tam ten? Neumře, ale tak dostal dobrý damage. Tak, super. No, každopádně, jeden quest máme. A ještě máme tady zabít jedno tohle velkou elitu, že jo? Jestli se nepletu, jo. Tak to odprášíme ještě jednu elitu tady. Umři. Jo, ta blatelfka je hodně pěkná. Kurně, proč jsme si neudělali blatelfku, co? Já jsem si vybral prostě pandu, jako. A tak jako taky není špatná panda, jako nemůžu si stěžovat. Chtěl jsem si projít ty questy, co tam jsou na začátku těch pán, co jsme prošli. Nemám si na co stěžovat. A má celkem zajímavou pasivku do toho PvPčka, by se nám to teoreticky mohlo hodit. Vezmeme to nenápadně. Yes, další expy. Tak, no, hlavně nepůlnout jsem chtěl říct, ale tak máme vanish, no, dobře. Tak jsem se překlik, ježišmarjo. Tak, jako, daří se mi, víš co. Překlik jsem se a místo sprintu jsem hodil... Jak ono se to jmenuje? Poison Knife.
OK. Nevadí. Tak, to budou tady questy u trpaslíků, že jo? Nebo budeš mít pro mě ještě něco speciálního dalšího? Předpokládám, že jo, viď? No, je jasný. Yes, chci s tebou udělat nějaký rituál, pojď. Wow, zajímavý rituál. Kolik je tady kapitol? 4? Tak to asi tady nebude úplně jako dlouho. Myslím si, že jednu kapitolku bychom měli mít každou chvilku hotovou, možná když odezdáme tenhle quest v tom kamenném tady objektu. Jako tady jdem, jak se tady kopeme pod zemí, jako to, ten borec nám kope cestu, nebo jako what? Vysvětlíte? Teď mě zavedli někam do jeskyně, jo, super. A já se vlastně někde ztratím, znám se. Už teď nevím prostě, kud vám mám být ven. Je tady mapa? Není. Tak super. Tak, quest hotovej a máme zabít tohle elementála, viď, jasný. Pro tebe cokoliv. Máme vendetu, máme všecko. Stihneme mu dát stun. On je imunní, pozor. Nějaký zemětřesení, to si klidně vykástí, seš mrtvej šéfe, jako, tady už nemáš co dělat. Jo, a teď nás tady odtaď nedostanou, že jo, a jak já jsem tady, já nevím, kud má z té jeskyně ven, popravdě, já si to fakt jako nepamatuju. Ale prostě zkusíme jít takhle přímo za nosem. A uvidíme, co se stane. Mapu nemáme, ale můžeme si oddálit tady minimapu, to by nám mohlo pomoct. No, každopádně, já to teď asi střihnu a až se dostanu tady k nějakému questu, co bude moc odezdá, tak se ti zase ozvu. Nemá cenu tady na mě koukat, jak prostě jdu jeskyní a bloudím. No, tak už jsme u těch dvarfů. Jdem tady odezdat questosáka, co máme hotovýho, a dejte nám novou kapitolu, že máme splněnou. Ne jo, co tady máme dělat? Další quest, jo, tady máme víc těch questů. OK, to by šlo. A vůbec, jak dlouho už nahráváme? Není čas už jako to ukončit dneska a nechat to na příště? Já myslím, že jo, takže pokud se ti dnešní expíci video líbilo, kde jsme to jeli ve velkém stylu, zabíjeli jsme co se dalo, sbírali jsme co se dalo, prostě tunu expů jsme udělali, neudělali jsme teda tu půlku levelu, jak jsem říkal, že možná uděláme, ale jeden level jsme dali, něco navíc k tomu, takže uvidíme, jak to půjde příště. Tak určitě dávej like, jestli se ti dneska video líbilo, napiš do komentáře, jestli ještě třeba ty Vovko hraješ, co jsem slyšel, tak z Vovka odchází hodně lidí. Tak určitě napiš, jestli ho ty hraješ, případně na jakém serveru hraješ, jestli se třeba spolu někdy potkáme, a jestli hraješ za hordiáka, tak tě zničím, to si pamatuj. No a můžeš tady taky zanechat odběr, případně jestli se ti video nelíbilo, dej dislike, napiš, co se ti na videu nelíbilo, ať to můžeme nějakým způsobem spolu zlepšit a posouvat tenhle kanál dál. Nebo se případně koukni na jiná videa u mě na kanále, je tady video, jak jsem se učil házet s kuchyňským nožem nevyváženým. Přijde mi to jako celkem zajímavý video, tak se můžeš kouknout. No a já se na tebe budu brzo těšit u dalšího dílu. Zatím se měj a čau čau.